Dobrý den, právě začíná pravidelný magazín Uherského Hradiště. Jsem ráda, že se díváte. V pondělí 26. ledna začalo v základní umělecké škole velké stěhování. Po výtvarce, tanečním a literárně dramatickém oboru přišla řada i na celý hudební obor. Ten od začátku února začne fungovat v bývalém internátu na Mojmíře. Od pondělí 26. ledna nastalo na základní umělecké škole v Uherském Hradišti velké stěhování, vlastně už druhé v krátké době. Jen před několika měsíci se z původní historické budovy v dezolátním stavu odstěhoval výtvarný, taneční a literárně dramatický obor do objektu na Tyršově náměstí. Teď v lednu přišla řada i na muzikanty. Začali jsme v pondělí s tím, že jsme netušili, že to bude až takové, protože jsme stáhli nakonec všechny učitele, aby nosili skříně, protože je toho tolik všech materiálů. Když si vezmete, že škola tady je od roku 1939 a od té doby se nikam nestěhovala a neustále bobtnala až do současného stavu. Je tak potřeba odstěhovat nepočítaně skříní, poliček, stolů, archivů, nejrůznějších pomůcek a také celou řadu maličkostí. Nezanedbatelnou položkou, která také něco váží, jsou hlavně samotné hudební nástroje. Z historické budovy je potřeba například odstěhovat téměř 30 pianin a klavírních křídel. A to je práce na několik dní. Já se vždycky na každé stěhování tak trošku těším, protože člověk najde věci, které už 10 roků neviděl. Ale teď se mě to nepodařilo. Teď jsem tady za těmi skříněmi a v šuplicích nenašel nic nového. Takže je to opravdu veliká zabíračka a kantoři se dost nadřou, protože ty věci jsou těžké. V tomto týdnu žáci dostali ředitelské volno. Od pondělí 2. února už ale škola pošlape v běžném režimu. Pracovat se tak bude zřejmě i o víkendu. 26. února je pro veřejnost přichystán na novém pracovišti na Mojmíru den otevřených dveří, který zakončí slavnostní koncert. Budeme mít takový slavnostní koncertík, bude to komorní koncert, kde bychom chtěli představit všechny nástroje, které se v této škole vyučují. V tento den budou otevřené i zkoušky orchestru a běžné vyučovací hodiny. V improvizovaném sídle ale jak Zuška doufá, dlouho nezůstane. Už teď netrpělivě vyhlíží rekonstrukci své původní historické budovy na Mariánském náměstí. Město Uherské Hradiště zveřejnilo pozitivní informaci o stavu zdejšího ovzduší. Odborníci a měřící přístroje totiž zaznamenali významný úbytek škodlivin. Snížilo se především množství polétavého prachu a hlavní příčinou velké změny k lepšímu by podle všeho měla být rekonstrukce a zkapacitnění hlavní křižovatky v roce 2012. Od toho roku registrujeme výrazný pokles počtu překročení limitů polétavého prachu. U oxidu dusíku i u dalších veličin už neregistrujeme žádné překročení v dalších letech právě od této rekonstrukce. Právě hromadění velkého počtu vozidel v malém prostoru křižovatky, dlouhé stání na semaforech a krátké popojíždění nadměrně zahlcovaly tento prostor škodlivinami. Podle posledních měření se rychlejší průjezd a menší kolony odrazily v tom, že počet překročení měřených imisních hodnot klesl o 40%. Na té naší měřící stanici dochází k prudkým výkyvům v určitých obdobích a my jsme několik let pátrali po tom, jaká je příčina tady tohoto stavu, kdy nám tam doopravdy enormně narostla prašnost a to zjištění bylo pro nás velice zajímavé a celkem jsme se tomu zasmáli. Měřící stanice ukazovala vysokou prašnost přesně v období, kdy se prováděla seč trávy a díky tomu, jak se ta tráva sekla, jak tam pojížděly sekačky, tak tam docházelo k víření toho prachu a proto tam docházelo vlastně jako k měření tady takovýchto nějakých šílených čísel. Hlavní křižovatka tady už není takovým zdrojem znečištění, jak tomu bylo v minulosti. Město tak může soustředit pozornost na další z problémů, tedy sklad hruboprachu v CTZ. Tady by měla vyrůst takzvaná zelená stěna. Nejvíc si ale radnice slibuje od mlžícího zařízení. Bude vlastně vyvíjet takové drobné kapenky, takovou kapenkovou clonu, která ten prach bude zachytávat a zabrání jeho šíření do okolního prostředí. Střední škola Mesit uspořádala dny otevřených dveří. Zájemci si mohli prohlédnout nejen učebny školy, ale také si vyzkoušet práci s roboty nebo první pomoc.
Střední škola MESIT v Uherském Hradišti, která se zaměřuje především na vzdělávání ve strojírenských a elektrotechnických oborech, pozvala všechny zájemce na dny otevřených dveří. K vidění bylo samozřejmě zázemí školní budovy, ale také technické vybavení tříd i specializovaných pracovišť. Škola se stejně jako většina dalších středních škol potýká s odlivem žáků. Paradoxem přitom je, že i když zájem o technické obory neustále upadá, uplatnění absolventů na trhu práce je zcela nadstandardní. Tím, že jsme škola, která je zřízená firmou místním, s MESITem, tak můžeme nabídnout exkurze žáků ve firmách, ukázat jim prostředí reálných firm, kde vlastně by pak mohli pracovat a kde by našli uplatnění. Pravidelně organizujeme tyto akce v listopadu a v červnu. Je to pro žáky končících nebo osmých tříd. Samozřejmě pokud se třídy nebo školy rozhodnou navštívit nás v jiných termínech, jsme schopni domluvit exkurze i v jiných termínech. Střední škola MESIT je také jednou z mála vzdělávacích institucí, které se nebojí učit žáky se specifickými potřebami. Kromě technických oborů je tady možné dosáhnout vzdělání i v oboru zahradnické práce, knihařské práce nebo třeba pečovatelské služby. Naše škola je zapojená do projektu vzdělávání propojené s praxí, kde jednou z klíčových aktivit je vybudování robotické učebny, aby jsme nějakým způsobem žákům přiblížili věci, které se dějí ve firmách, které můžou pak vidět do budoucna ve firmách. V tomto případě jsme se rozhodli to simulovat na robotech nebo ukázat na robotech. No a žáci víceméně takovou hravou formou si vyzkouší některé věci. Aby ten robot mohl fungovat, musí ho naprogramovat, musí znát určité věci, zákonitosti fyzikální. Zájemci, kteří se přišli do školy podívat, si mohli vyzkoušet také práci s figurínou a základy první pomoci. Kdo by měl zájem si prostředí školy i technické vybavení učeben prohlédnout, má příležitost ještě ve středu 4. února, kdy se koná poslední z celé řady dnů otevřených dveří. Slovácké muzeum v Uherském Hradišti o víkendu nabídlo všem milovníkům sladkostí pravé cukrářské delikatesy. Návštěvníci se mohli seznámit s nejnovějšími trendy ve výrobě dezertů a zákusků. Ty servírovala cukrářka jednoho z nejprestižnějších pražských hotelů. Akce Tvoříme v muzeu, kterou organizuje Slovácké muzeum v Uherském Hradišti, získává stále více příznivců. A určitě nelitoval ten, kdo si v sobotu dopoledne našel cestu do jeho hlavní budovy ve Smetanových sadech, protože se tady mohl dozvědět, ale i ochutnat, jaké dezerty a zákusky jsou posledním hitem uznávaných cukrářských mistrů. Toto jsou moderní zákusky, kde teď momentálně uvidíte kdekoliv, kam půjdete do restaurace, nejenom v Praze. Po celém světě je to moderní cukrařina, takže, ale jinak toto jsem si vymyslela, některé jsem se aj inspirovala, jakože časopisama, co děláme aj v práci, jsem si to přizpůsobila podle sebe. Kateřina Chvilíčková, která v současnosti získává své zkušenosti v jednom z nejlepších pražských hotelů, pro návštěvníky připravila ukázku tří velmi zajímavých dezertů. Tak jsme vybrali jeden dezert, to je podzimní neboli zimní, může být dát, je to listové trubičky s ořechem a s čokoládovým dipem, to je první dezert, druhý dezert je dezert Pavlova s manovaným sorbetem a třetí dezert je tvarhový preso. Takže s meruňkama. Pro mnohé bylo jistě překvapením, že Kateřina Chvilíčková pochází z Vlčnova a obor cukrářství vystudovala na hotelové škole v Uherském Hradišti. Svou lásku k pečení si ale pěstovala už od malička. Dostala jsem se k tomu jakože malé dítě, jsme s mamkou, s babičkou pekli různé vánoční perničky, velikonoce, hlavně pochází z Vlčnova, takže vlčnovské vdolečky. Takže od malička jsem vyrůstala jakože v cukrářství, nejenom v cukrářství, ale i v pečení. Takže pak po základní škole jsem se rozhodla, kam půjdu, tak jsem se rozhodla na cukrářku, protože mi to bavilo a ráda jsem malovala perničky. Cukrářské výrobky v podání odbornice na slovo vzaté tak byly nejen krásné na pohled, ale také velmi chutnaly. Mnohé z návštěvnic se proto přirozeně zajímaly, jak se dají takové dobroty udělat i v domácích podmínkách. Byla jsem velmi překvapená, kolik lidí mají o to zájem v dnešní době se naučit i moderním zákuskům. Nejenom moderní, všichni si myslí, že je fotnou tu starou klasiku. Můžeme to mluvit, jsou nové trendy, nové způsoby, nové výrobní postupy. Takže jsem velice ráda, že tolik lidí, tolik zájmů ptají se na takové různé
triky, jak se to má dělat, proč to tam mají, tak jsem velice ráda, že se ptají a můžu jim velice ráda pomoct, poradit. Součástí sobotní akce v muzeu byla také doprovodná akce k současné výstavě o kávě. Tu proto doplnila přednáška baristy, který přítomným zájemcům poradil, jak připravit dobrou kávu a jak si ji správně vychutnat. Všichni zájemci o vaření se mohou těšit na 2. březnový víkend, kdy se ve Slováckém muzeu seznámí s dalšími kulinářskými specialitami. To bylo, vážení diváci, z dnešního magazínu vše. Děkuji vám za pozornost.